Je to neskutečná frajeřina. Zůstat sám v balónovém koši a spoléhat se jen sám na sebe. Náš reportér Aleš Vašíček se na tuto chvíli připravoval 4 měsíce. Překonával svůj strach z výšky, učil se všechno tak, aby dokázal řízení balónu popsat, i kdyby ho někdo probudil o půlnoci. Dnes speciál 2 fousáči v balónu končí. A to tak, že v koši zůstane jen 1 fousáč. Pojďme se podívat, jak Aleš zvládl svůj první solo let. Spocený strachem z výšky, unavený ze vstávání ve 4 hodiny ráno, ale i oslněný skutečnou krásou létání. V balonovém koši jsem od začátku srpna strávil 16 letových hodin a dneska poletím poprvé úplně sám. Tak jo. Tak se to odlehčuje. A už letíš. A už letím. Ahoj. Tak, ahoj. Byl to jen malý krůček pro balonáře Honzu Smrčku, ale velké stoupání pro mě. 4 měsíce jsem trénoval nebát se přiblížit k zemi. Zase jsem to přednal, že jo? Jedeme nahoru. Tak půjde velkou louku si nemůžeme dovolit ztratit. Tadyhle už to musíš dát prostě. Tady musíme, Aleši. Dobře. Nebo to zase nepřehnat s klesáním. Učil jsem se najít místo k přistání. Tadyhle máme na tom vršku jedno, druhý a tamhle v tom údolí. Začal jsem si všímat největšího nepřítele, drátů vysokého napětí. 4 měsíce jsem si zvykal na to, že pod proutěným košem byla někdy i kilometrová výška a také na to, že spolu se mnou letí v koši jeden vznětlivý pasažér, 60 litrů propanu. Zkoušel jsem na to nemyslet, zvlášť při takovýchhle přistáních. Celou tu dobu jsem se díval Honzovi pod ruce, abych se přesvědčil, že balón se dá řídit i s přesností na metry. A jak jsme níž a níž, tak nám taky klesá rychlost, vidíš to? A jdeme víc doleva. Naučil jsem se sledovat počasí i letové zóny, do kterých bych se neměl dostat. Zkrátka dělal jsem všechno, abych byl připraven, až Honza jednou řekne: Tak Aleši, v podstatě je jedno, co budeš dělat, udělej ten let úplně podle sebe. Mojí generálkou je let komplikovaný podzimní mlhou, které se musíme vyhnout. Snažím se držet rytmus zatápění, letět rovně a nestresovat se. I přesto mě ale občas poleje horko, když se ozve pípání variometru. To když se chvíli nesoustředím a vlastně začnu padat rychleji než 2 metry za sekundu. V hlavě si opakují nouzové postupy pro případ požáru i pro případ, že zhasnou hořáky. A také jedno staré moudro příruček balonového létání. Rozhodnutí na přistání je neměnné. Pro nerozhodnost jednoduše není v balonovém koši místo. Tak bude dotyk. Paráda. Umíš vlastně odstartovat, daří se i přistát, je důležitý, aby jsme se nebáli k té země kouli dostat. A druhá věc, motali jsme se na hranici té mlhy. A ta mlha není nic jiného než jako další letové omezení. Že jo? Takže víme zase druhou věc, že nenechat si připustit ten stres a soustředit se na to, co je dobrý, co je špatný. Nenechat si připustit stres a soustředit se na to, co musím udělat. Tahle slova mi zní v hlavě, když konečně přijde můj den D. Naposledy poletíme s Honzou společně a pak vystoupí. A já se budu muset ve vzduchu spolehnout už jen sám na sebe. Tak já jdu taky. Tak Aleši, šťastný let a měkký přistání. Budu se snažit. Helejce, až budeš klesat, budeš takhle někde blízko těch drátů, tak buď radši dál, jo. Neklesej do toho takhle blízko. Jo. Tak jo. Jak se to odlehčuje? A už letíš. Už letím. Ahoj. Tak, ahoj. To je hrozně lehký. Já se pojedu na ty tichý hořáky. To jede úplně samo. Tak, já jsem v tom sám. Sakryš. Od začátku srpna jsem si představoval, jaké to bude, až nadejde tahle chvíle. Střídavě jsem se toho okamžiku děsil a těšil se na něj. Teď je to tady.
Jako bych se přepnul do jiného programu. Je třeba kontrolovat výšku, hladinu letu, kurz, vědět, kde jsem zrovna na mapě a užít si to. Kdyby mě viděla babička. Balon je doprovod. Doprovod je balon, slyší? Co děletí? V pořádku, je to dobrý. 447 metrů výška a kurz 62. Dobrý. Vypadá to na krásný klidný let. Je to nádherný. Já už tě nebudu rozptilovat. Drž si hezky to tempo a pokračuj v pěkným letu. Snažím se kopírovat terén a nabírám výšku. Balon je tak lehký, že stačí jen občas trošku šlehnout plamenem a okamžitě prudce stoupá. V duchu si přehrávám nouzové postupy, kdyby třeba zhasl hořák, ale je mi skvěle. Kdyby přede mnou tímhle kurzem nebylo řízené letové pásmo ruzyňského letiště, s chutí bych letěl, co by mi plyn stačil. Rychlost větru tady je 22 km v hodině, to ukazuje. To bych ani neřekl teda. Tady nad tím kopcem to docela uhání. Dobrý, tak můžeš upravit, ono asi, když budeš potom klesat. Tak se ta rychlost vytratí. A je to hezký, jde mu to pěkně. Jenom hlásím, že jsem teda nad Všeradicema a pořád mířím na tu Liteň, takže když tak, jestli mě můžete nějakým způsobem následovat tímhle směrem. Jdeme za tebou. Bez vás, rozumím. Klesá, teďka už je nějaké 14 km v hodině. Ve výšce 498. No, tak to je pohoda. Balón je doprovod. Balón slyší? Velice, Aleši, před tebou už je vesnice, která se jmenuje Nesvačily. A pak už je Leč a tam už dál je špatný místo na přistání. To znamená, já bych ti doporučoval najít tady nějaký místečko a přistát. Rozumím. Je čas posadit tohohle vzdušného obra bezpečně na zem a dokázat Honzovi i sobě, že jsem se něco naučil. A protože rozhodnutí na přistání je neměnné, sednu s tím hned za touhle vesnicí. Přelétávám dráty a prudce klesám. Tak gratuluju. Děkuju. Já myslím, že to byl hezký let, ne? Bylo to dobrý a víc, co mě překvapilo úplně nejvíc, že jsem neměl strach nahoře. Jo, to je dobře. Že jako... Protože už se dostal, jako, rozumíš tomu, my jsme se předtím připravovali na to, aby ty jsi se něco naučil, ty to umíš, jo. A teď jsi se přesvědčil o tom, že ten balon dokáže řídit, dokáže s ním přistát, zlítnout všechno. Tak je to paráda. Ještě jednou gratuluju. Stalo se něco, co jsem si nikdy neuměl představit. Díky Honzovi jsem zakusil, jaké to je, stát se být třeba jen na půl hodiny skutečným letcem a kde si na obloze vzít svůj osud do vlastních rukou. A něco se změnilo. Dnes už se více než výšek bojím toho, že mi to lítání bude scházet.